jsme dnes tady, všichni máme rádi ty fantastické příběhy, ve kterých nakonec dobro zvítězí nad zlem. A ty kulisy se možná mění, ale vlastně to jádro toho příběhu zůstává velké, už celou dobu dějin lidstva vlastně stejné, prostě superhrdinové porazí superzlouny a zavládne mír. Ale bohužel musíme si přiznat, že ta situace v dnešním reálném světě není tak dobrá. Ono to není zas tak dávno, kdy jsme se tady viděli naposledy, ale od té doby se vlastně změnila spousta věcí. Jsme se vlastně jednoho dne probudili a najednou jsme zjistili, že Rusko napadlo Ukrajinu. A tak jsem chtěl říct, že vlastně ti skuteční superhrdinové jsou teď někde jinde. Ať už jsou to civilisté, kteří se v obležených městech snaží chránit svoje rodiny. A tak jsem vás chtěl všechny požádat, protože přece jenom my tady všichni můžeme pomoct tomu, aby to jejich hrdinství a ta jejich oběť nebyla zbytečná. Chtěl jsem vás všichni požádat o to, abyste vytrvali ve své solidaritě, protože tady